sportu, o kultuře, o zábavě. A já vám přeju, abyste našli svůj program, abyste byli spokojení s programem, který jsme si pro vás připravili. Ještě jednou bych chtěl poděkovat všem sponzorům, pořadatelům, spolupořadatelům akce a přeju vám krásný večer, příjemný týden a krásné léto. Děkuji. Poselství záje, skloní krám skáně a poslouchá ve zvání. Tak dozvíš.